Vítejte u další epizody pořadu Czech Racing. Dnes se budeme věnovat autokrosu, protože je před námi další závod mistrovství republiky v Dolním Bousově. Bousovský podnik je jediným závodem v sezóně, který se pořádá jako jednodenní, což je výzva nejen pro organizátory, ale taky pro jezdce. Místní trať není nejrychlejší, ale je typická svým jílovitým povrchem. A tam, když zaprší, pořádně to klouže. A ono zapršelo a závodníci to tak neměli vůbec jednoduché. A jaká je trať podle ředitele? Atypická je hlavně povrchem. Máme tady jílovitý povrch, který nám dokáže opravdu zatopit při závodech. Historie této trati je vlastně, že první motocross zimní se tady v roce 1972. Já jsem předsedou klubu 10 let. Převzali jsme závodiště od našich otců a dědů, kteří tady něco vybudovali a chceme tuto tradici prostě zachovat. Jak je složité v dnešní době pořádat autokrosové závody? Takhle je to hodně náročné, jako co se týče pořadatelů, tak je nás míň a míň. V rallycrossu nám už tátě ubyli, nemáme pořadatele. V autokrosu se snažíme prostě zachovat, aby ta tradice toho sportu zůstala. Jak jste spokojen s účastí dnešní? Máme 108 soutěžících, což je velký počet. Jedeme jednodenní formát, což je extrémně náročné. Bohužel nám nepřálo počasí, ale bojujeme s tím, co se dá. Který úsek trati je, myslíte, nejzajímavější jezdecky nebo divácky? Takhle, trať je kopcovitá, profilová, výhled je ze středu z diváckého prostoru a je vidět celá trať. Jak jste řekl, tato trať je specifická povrchem. S tím asi se už dříve něco zkoušelo dělat, ale je to asi neřešitelné. Probíhalo už tady několik pokusů, je to v podstatě tvrdý jíl, který zasucha, je tvrdý jako beton, závodní vozy trať pogumují, která se potom nakropí a extrémně kluská, je to, jak my říkáme, mejdlíčko, jak závody na ledě. Když nám zase zaprší, tak ten jíl je tak hutný, který se nabalí na ty závodní stroje a během jednoho kola jsou schopni nabrat 200 kg bláta. Tato trať nepatří mezi nejrychlejší, ale i tak se jede rychle. Nepatří, ale jak my říkáme ke trojce, dozadu do lesa, tak jsou schopni vyvinout rychlost 120-140 km za hodinu. No a pak tady máme ještě úsek do cíle a to je to samé, 120-140 km za hodinu. Letos jsme udělali takový menší skokánek, který chceme na příští rok zvětšit. Kde tady je asi nejlepší místo k předjetí? Nejlepší místo k předjetí je dozadu k lesu, jak jsem řekl, ke trojce, kde v podstatě trať je široká, zatáčka je 360 stupňů, takzvaná vratka, a tam je opravdu velká možnost předjíždění. Na letošní rok tady přibyla nová svodidla a tak dále. Co do budoucna zde plánujete? My už několik let jsme se snažili ten areál zvelebit od věže a pro prostory, pro jezdce, týmy, mechaniky a teď se musíme zaměřit i na bezpečnost, proto tady vznikly nové svodidla a s nimi hodláme pokračovat po celé trati. Já na této trati jsem začínal v hobikách, znám ji velmi dobře, takže mně se líbí, ale přiznávám to její obrovský specifikum tím povrchem, což není ani pro mě po těch letech, co jsem tady, už jsem tady něco najezdil, ani pro mě to po těch letech není jednoduchý. Tak mně se Bousov líbí, protože už jako malej kluk s taťkou jsme sem prostě jezdili se dívat na závody, když tady můj táta nejel. Jo, když tady jel, tak samozřejmě jsem tady byl taky. A beru to jako domácí trať, protože je nejblíž ke mně a mám ji i rád. Mně se prostě líbí, že člověk ať jede rychle nebo pomalu, tak ty časy jsou dost podobný. Je to takový dost technický, ale i zároveň rychlý. Trať se mi líbí, dneska už to je, ráno to bylo takový horší, protože zapršelo v noci, ale teď už se jede perfektně, bylo to takový, ta přilnavost je úplně super, takže to je takový rychlý, uvidíme, jak to malinko, když to ještě porovnají, tak to bude úplně super. Trať je jako pěkná, ale prostě teďko ta pořadatelská, jako to, trošku to podcenili, no, si myslím. Je to jako, je to pro všechny stejný, ale je to prostě trápení, no. Bousov se mi líbí akorát na suchu, jinak to moc nejde, no. Je to nevyjetá jenom jedna stopa, takže je to takový vláček, prostě pořád jenom trénink. No. Mně se Bousov líbil od začátku, vždycky se mi líbí Bousov, takže já jsem tady spokojený. Pojďme se podívat na trať a zaměřit se na takzvané plechovky, respektive divize D2, D6 a Touring Autocross. Ale nejdřív si jednotlivé divize podrobně představíme. Touring Autocross je 4x4, pak je vlastně D2, který jsou poháněný jednou nápravou, ale vlastně až do obsahu 3,5 litru. A pak jsou D6, které jsou do obsahu 1600. D6 jezdím, protože jsou nejrychlejší, prosadil to Honza Ságlu do autokrosu. Jedem to dlouho, máme ty auta už takový jakoby hodně vymakaný a proto to dělám.
Jezdíš třídu Touring Autocross, představ nám tuto třídu. Tak je to nejsilnější třída nebo královská třída plechových aut. Ty auta mají pohon 4x4, ve 100% případů jsou to turbomotory, používají se sekvenční převodovky, já jsem teda takový poslední mohikán, který je ještě klasický háčko, ale nemusím taky řadit se spojkou bez ubrání plynu, se tam dá řadit, takže Touring Autocross je prostě královská divize plechových aut. Jezdím Volkswagen, protože jsem jezdil Buginou, zbyl mi motor z Buginy, Volkswagen, tak jsme postavili tohleto lupo a vlastně postavili jsme ho svýma rukama, tak celou dobu ho ladíme a posouváme to dopředu. Stavili jsme si úplně sami, bylo to náročný, dal to spoustu práce, ale úplně na poprvé se to nepovedlo, hodně vychytáváme, převodovky jsme změnili, tlumiče jsme změnili a furt něco měníme a posouváme to dopředu. Já jezdím D2, protože už ještě kdysi dávno v hobbykách už jsem jezdil třídu vždycky na 16 dvoukolek a vlastně furt se držím tady v té třídě. Jako můj sen by byl věc tady s tím autem vlastně přestavit ho a jet divizi 4x4. Ale prostě z finančních důvodů a to nejsme to schopni utáhnout, takže proto zatím to zůstává stále jako dvoukolka. Auto jsme si stavili sami, vlastně můj mechanik sehnal karoserii trojkový Fabie, pak jsme oslovili Martina Graběce, který do toho udělal rám, a pak jsme vlastně do toho dali ty zkušenosti, co jsme měli s předešlým autem ze Škodou Felicí. Když to sečtu sakum jako kompletně prostě od těch takových těch nápadů, tak si myslím, že ta stavba trvala asi 2 roky. Tím, že chodíme normálně do práce, nemůžeme se tomu věnovat pořád, takže víkendy, odpoledne, večery, noci a tak to asi je. No. Motor máme 1.820 ventil turbo, který byl původně vlastně v jedničkový oktáví Škoda. Je tam dělaný spodek, že tam jsou lepší ojnice. Pan Novák mi udělal dobrou hlavu a lepší střiky, jinak vesměs je to pořád jakoby v sériovém stavu. Co je stejné s Volkswagenem Polem, který potkám na silnici? Stejný jsou nějaký body, které nám nařizují technické předpisy, které jsou poměrně striktní. Když se na to auto podíváme takhle, tak bych řekl řidičovi dveře a střecha. To bude asi všechno. A základní body karoserie, do kterých se nesmí šáhat, nosníky a tak dále, ty musí zůstat zachovaný. Ze série zbyly, myslím si, tak řidičovi dveře a střecha. To je úplně všechno. Zbytek je všechno předělaný a všechno úplně přestavěný na autocross. Motor mi staví táta, je to 2-litrový turbomotor Volkswagen, 16-ventilová hlava a je to kompletně naše stavba. Ty jedeš špičku v Turinkách, kolik vyjde sezóna, dejme tomu v republice? Já mám naštěstí, mám to velký štěstí, že za mnou stojí tým KRTZ Motorsport, který mi s tím pomáhá, ale bavíme se v řádech o 100 tisících korun, záleží na tom, jak moc chcete investovat do pneumatik a tak dále. Tož mě se moc nechce, což na té trati je potom vidět, ale bavíme se o 100 tisících korunách. Auto je vybavený homologovaným rámem, který zase nařizují předpisy, takže tam je jasně daný, jaká síla, trubek a tak dále. Ten rám si neuděláte sami, jsou na to specializované firmy, který vy jim tam přivezete karoserii, ten rám vám udělá a pak to samozřejmě technický komisaři zkontrolují, i když k tomu máte papír od toho výrobce, že ten rám splňuje to, co má. Bezpečnost je úplně super. Jakoby já si myslím, ten autokros je jakoby úplně s bezpečností úplně nahoře. Tam je to v pohodě. Autokros je kontaktní sport. Co vše je v plechovkách dovoleno? Řekněme, že bok na bok do sebe můžeme jít, je zakázáno přetáčení, bourání ze zadu, bourání z boku, všechno tady hlídá race direktor a sportovní komisaři, takže ať se zdá, že se tady do sebe řežeme a tak dále, tak je to poměrně striktně omezeno, co se může, a řekl bych v tom základu, že bok na bok můžeme a pak už je to hodně sporný. Nesmí člověk bourat. Může se jako občas bok na bok opřít, jo, ale musí to být s mírou, že jo. Ne, aby tam člověk přijítl a auto vystrčil ven ze zatáčky a jel dál, jako. Kontakt je povolený minimální, jako bok na bok, ale když pak někdo strká nebo přetáčí, tak to už se trestá, takže to se nesmí. Můžeš nám říct nějaký základní parametry toho vozu? Výkon, váha, spotřeba, zrychlení? Určitě můžu. Jak jsem říkal, ten motor si děláme my sami. Motor má 500 koní, 600 Nm kroutnícího momentu, auto těžký 1250 kg, vybaveno 3 diferenciálama, který musí být mechanický, to znamená přední, mezinápravový a zadní diferenciál. Podvozek je základem, nebo tlumiče jsou z Fabie S2000 a potom těhlice a tak dále, to je všechno naše stavba už. Kdyby do toho auta si sedl normální člověk, nezávodník, z čeho by byl nejvíc vykulený?
Myslím si, že by byl nejvíc vykulený z toho, jak to vůbec nastartovat. To bude vůbec, to je první otázka, bude tam těch tlačítek a na volantu to má tlačítka je poměrně dost, ale myslím si, že ten největší rozdíl oproti sériovému autu je ta brutální síla. Těch 500 koní není nijak elektronicky omezeno, to znamená všechno je na řidiči, všechno je na jeho noze, takže ta síla toho auta je opravdu obrovská. Na asfaltu, když jedete, máte asfaltový gumy, tak vás to doslova cítíte ty vnitřnosti, jak vám to rve. Stovku to jede, samozřejmě tady prohrabáváme, ale když to auto může, tak stovku jede něco málo přes 2 sekundy. No já si myslím, že by to ani nenastartoval, že to je taková specifická věc, ale pak jako by, kdyby dostal nějaké školení a trošku by to pochopil, tak by se určitě rozjel a myslím si, že by se mu to líbilo. Z čeho by byl nejvíc překvapen? Asi z toho, jak to jede. Jede a řadí. A vlastně péruje a brzdí, takže ono to funguje celkově dohromady. Krom výkonu, co ještě důležité? Pérování, předpokládám, převodovka a tedy. Určitě, dneska v autokrosu je, řekl bych, nejdůležitější alfa omega autokrosu je to pérování. Takže my, ty tlumiče, co používáme, my jsou hodně, mají velký zdvihy, takže to dovolí tomu autu jet přes opravdu velký díry. Zase to má asi 4 možnosti nastavení, z toho každá ta možnost má asi 20 poloh, takže najít to nastavení těch tlumičů je nesmírně složitý. Mít dobrý tlumiče ještě neznamená, že to auto vám bude dobře fungovat. A troufnu si říct, že naladit ty tlumiče dokáže hodně málo lidí. My mezi ně nepatříme, takže taky používáme na to člověka, který nám s tím radí. Pérování máme od pana Křízka, značku Protlum. S tím jsme spokojení, protože jako nastavení a to, jak to udělal, tak prostě mi to vyhovuje. Jedním z čím jsme si hráli, tak že jsme přizadávali zadní nápravu a to, aby byl lepší jakoby na tu přední nápravu, aby byl lepší ta trakce. No. Když se stane havárie, co všechno máte náhradní, že jde vyměnit a co naopak nemáte? No, kdybychom se podívali do autobusu, tak bychom viděli, že sebou vezeme prakticky druhý auto. Jediný, co nemáme, protože nejsme na tom finančně tak dobře, tak nemáme rezervní motor, ale převodovku, diferenciály, máme jenom 2 tlumiče, jeden přední, jeden zadní, protože ty tlumiče jsou taky poměrně drahý. Spojka, kompletní ramena, opravdu, když se na to auto podíváme, tak bych řekl, že v tom autobusu je prakticky, krom toho motoru a karoserie, prakticky druhý auto. Tak co se týče náprav, tak to máme všechno sebou náhradní a víceméně náhradní převodovku, samozřejmě kola a to je asi všechno. Vy jste si auto postavili sami, kdyby někdo takový auto chtěl, dá se koupit někde? Určitě se dá, důležitý je počítat s tím, že jenom motor do tohle toho auta dneska stojí okolo 40 000 euro, převodovka taky prostě 15 000 euro, nebavíme se o brzdách, o tlumičích, takže ano, koupit se to auto dá se i postavit, když si ho stavíte sami, je to určitě levnější, to je v našem případě, když si ho budete chtít koupit, musíte počítat z mýho pohledu někde okolo 2 až 4 milionů korun, jak moc si budete chtít dopřát. Dá se koupit jakoby kluci, co odchází vlastně z naší třídy, jdou někam jinam, buď to do Bugin, tak se dá koupit jakoby auto Yeti, ale když si ho každý bude stavět sám, tak dá to spoustu práce. Jezdíš třídu dvoukolek, je obtížné jezdit v terénu s dvoukolkou s předohrabem? Tak je to obtížné, ale spíš z toho důvodu, jako že tím, že máme obsah 3060, přepočtu vlastně 1.8, krát 1.7, co je turbo, tak vlastně spadáme do té nejvyšší váhové kategorie, takže vlastně bez země a s prázdnou nádrží to auto má 1100 kg. Proč jsi zvolil turbo? Někdo jezdí 2 litr atmosféru, někdo dízla. Proč ty jedeš turbo? Já jedu turbo z toho důvodu, že je to vlastně nejlevnější varianta tady v těch D2-kách. Jo, protože ten motor se dá vlastně za pár korun poskládat. Není to nákladný. Jediný, co je vlastně drahý, tady, když to odnesou třeba řidičovi dveře, protože ty nejsou laminátový. A jinak vlastně ten servis toho vozu je, dá se to utáhnout. O divizi cestovních vozů neboli plechovek už víte všechno. A tak je na čase vyrazit do ostrých závodů. Právě se díváme na finálovou jízdu divize D2, kam z první řady vyrazili Lukáš Mihulka, Josef Bartoš a Tomáš Hašler. Vedení se ujal Bartoš v červené Fabii, následovaný Mihulkou a Hašlerem. Bartoš jezdil na první pozici poměrně dlouho pouze s nepatrným náskokem. Soupeři se ho stále drželi. Všimněte si také rozdílu ve vzhledu jednotlivých vozů. Zatímco Bartošova Fabie působí poměrně agresivně, Mihulkův Ford K vypadá jako její mladší bráška.
ale v autokrose na vzhledu rozhodně nezáleží, protože tady ve třetím kole drsně vypadající Škodovka přestala s Josefem Bartošem kamarádit. A Mihulka s Fordem se hned ujímá vedoucí pozice a upevňuje si tak místo na čele tabulky průběžných výsledků. Druhý dojel Hašler a třetí Václav Ciminga s Renaultem. Vypadalo to tak, ani jsem to jakoby nečekal, že jakoby Pepoj, musím jako říct, že se mu tady dařilo. Ta trať tady je a ten turbový motor malinko lepší, než co máme mít atmosféru. Tak jsem to jako nevěřil, ale já jsem už šel, mám nějaký náskok šampionátu na celkový pořadí a jel jsem spíš tak jako na jistotu, takže jako jsem samozřejmě spokojený. Jaká byla trať? Jako rozbitý to bylo, no. Mohlo to být malinko lepší, mohlo to být na dva dny, nevím, proč to tady takhle matla, jakoby, no, ale bohužel. No. Vy máte ještě jedno vítězství dneska, a to Libor Paul. Jo, ten mě potěšil jako samozřejmě víc, udělali jsme mu motor a paráda, jako no, tyjo, jsem úplně, věřili jsme, že vyhraje, teda jako jsem fakt doufal a krásný, no, jako paráda, mám, je to pro nás jako by super, jako zpráva prostě, nebo pro mě důležitá věc tohle. Otestovat výdrž svých závodních vozů vyráží také jezdci divize D6. Na start se jich postavilo hned 10, takže bylo jasné, že v první zatáčce bude poněkud těsno. Jako první do ní strčil čumák svého vozu Tomáš Jánoš s číslem 602, následovaný Denisem Pitelou s červenou Felicií a Martinem Kopenou s bílým Citygo. Pořadí od druhého místa dál se promíchávalo. Kdo ale držel první místo s poměrně slušným náskokem, byl Tomáš Jánoš. Ten soupeřům ujel docela rychle, ale musel držet tempo, aby ho nedohnali. Někteří šli i do risku, třeba Denis Pitela, který to chvílemi zkoušel i po dvou kolech. Nakonec jeho kaskadérský stačil pouze na čtvrté místo. Třetí byl Martin Kopena, druhý Milan Purma a první místo udržel Tomáš Jánoš. Finále bylo náročný, trať byla rozbitá, ale klobouk dolů před pořadatelama, protože to už perfektní. Jelo se jakoby na to, jak to bylo rozbitý, tak úplně super. Na pohled to vypadalo, že jste jel v pohodě s náskokem. No, ono tak vypadalo. První kolo jsem vymet jednu velkou díru, takže to byla hodně velká rána. A pak jsem si na to celou dobu dával bacha, vyhejbal jsem se tomu a jenom jsem si kontroloval kluky vzadu v zrcátkách a udržoval jsem tempo a dobrý. Ale byla to velká palba, chvilku jste byli na dvou kolech párkrát. No, ono se to nezdá, ale musíte topit, protože když pojedete pomalu, tak ty kluci jsou divočáci a jsou hnedka za váma, takže jsem se snažil ujíždět a zároveň se vyhýbat dírám, takže masakr. Pouze 4 auta na startu královské plechovkové divize Touring Autocross a asi velká nervozita pro jezdce, aby právě oni neskončili na tom nepopulárním čtvrtém místě. První po startu jezdil Marcel Dlesk, druhý Jiří Bret, třetí Dušan Horčička a čtvrtý Lukáš Musil. V závodě chyběl lídr tabulky Jan Brožek, protože mu z motoru vycestovala ojnice. Takže měli všichni větší šanci na vítězství. Nejlépe se jí chopil Marcel Dlesk v zelenobílé Fabii. Hned po startu se ujal prvního místa. Druhý byl Jiří Bret, třetí Dušan Horčička a čtvrtý Lukáš Musil. Nakonec vítězství, ano, jsme rádi, aj na tě těžké podmínky, co tu boli, blatové, upršané. Toho blata bolo spústa, škoda, že teda sa nás tu nezišlo viacej ešte v tej našej kategórii, ale tak nakoniec nám to klaplo. No, dojazdili sme na defekte kolo a pol, ale pravili sme si dobrý náskok, takže nám to vydalo a sme spokojní, sme podskočili tabulke na prvé miesto, takže super. Honza Brožek dneska nebodoval, váš největší soupeř mistrovství, takže ste udělal veľký krok za titulom. Tak Honza mal šťastie pred tým závody, teraz ho to dobehlo, teraz toho šťastia mu trošku chýbalo, ale áno, tým, že nebodoval, tak nám to pomohlo, teda na prvé miesto, jasné. Do finálové jízdy divize Kart Cross si vybíral místo z pole position Tomáš Svoboda. Na trati startovalo celkem 14 jezdců. Vedení se ujal Rakušan Benjamin Rice, následovaný zmiňovaným Tomášem Svobodou, Ondřejem Hartychem a Josefem Švorcem. Tomáš Svoboda nechtěl zahraničnímu závodníkovi vítězství jen tak nechat. Jezdil těsně za ním a v jedné ze zatáček se mu podařilo velmi hezké předjetí. Nebyl ale sám, kdo Rakušana takzvaně pojel. Hned v zápětí se to povedlo Ondřejovi Hartychovi i dalším jezdcům. V cíli tedy první Tomáš Svoboda, druhý Ondřej Hartych a třetí Josef Švorc.
jo, já jsem jako spokojený, myslím si, že to asi jako úplně nikdo nečekal, ale jako jsem rád, no, úplně to nedokážu pořád nějak zpracovat. Já si rozhodně myslím, že patří velký dík Šimonovi Sudkovi, protože mi hodně pomohl s nastavením auta a celkově mojí rodině, jak mě podporujou a všechno, vážím si toho, mám je rád. Jaká byla trať? Trať byla jako hodně rozbitá, vzhledem k tomu, že hodně pršelo předtím, ale jako asi to bylo v pohodě. Ve třídě junior buggy se po startu z pole position dostal dopředu vedoucí jezdec tabulky Arnošt Florian. Jenže ani druhá řada není v autokrosu evidentně k zahození, protože na druhé místo se po startu dostal Filip Dušt, startující právě ze druhé řady. Hodně šlapaly na plyn i dívky. Na třetím a čtvrtém místě byla Eliška Plná a Eliška Pitlounová. Arnošta Floriana na čele už ohrožovaly maximálně díry na trati, protože jinak měl pohodlný náskok. Druhý byl Filip Dušt a třetí Martin Kolomý. Ten měl ale smůlu a vyhlídky na dobré umístění mu zhatil jeden malý ťukanec. Toho naopak využila Eliška Plná. Takže v cíli první Arnošt Florian, druhá Eliška Plná a třetí Filip Dušt. No, bylo to v pohodě jako možná na pohled, ale já jsem tam měl co dělat s tím autem. Ono, občas ta díra tam je narovnala, tak mě přehodila furt něco, takže jako nebylo to úplně jednoduchý, no. A abychom si chvíli odpočinuli od toho ostrého závodního tempa, pojďme se podívat na jedinou buginu s motorem Ducati ve třídě Buggy 1600. Čím je tak výjimečná? Auto máme od firmy Fast & Speed. Víceméně jsme se ho spíš dodělávali, sami máme od nich akorát rám. Je to osazený motorem Ducati Panigale. Je to V-čkový motor, takže je to zajímavý, má to úplně jiný zvuk než ostatní motory. Mně se s tím jde zatím krásně, asi nemůžu stěžovat, takže snad se bude dařit i dál. Toto je jediná Ducati ve startovním poli. Proč Ducati? Tak chtěli jsme něco jiného. No, loni jsme zkoušeli ten kompresor, ale moc se ten přeplňovaný motor, jako moc to nešlo. Furt se to kazilo. A Hayabusy mají všichni, tak jsme chtěli zkusit něco jiného. Našli jsme tady ten motor, který by mohl být tak konkurenceschopný proti ten Hayabusám. A zatím myslím, že to funguje dobře, takže snad dobrý. Můžeš říct nějaký parametry toho motoru? Tak, jak jsem říkal, je to V-čkový motor, takže tím je to odlišný. Jedeme i menší obsah, je to jenom 11,3, takže mám nižší váhu, což je taky výhoda, si myslím. A výkon tam v základu to má nějakých 215 koní, takže myslím si, že něco okolo takového, jede to všechno v sérii. Nemá se cenu asi do toho hrabat tyto Ducati, takže snad je to vyladěný. A jaké máte cíle pro letošní sezónu? Tak letos spíš testujeme auto, pořád nacházíme nový a nový jako závady, nebo nejsou to úplně závady, ale co by se mohli vylepšit, se nám to třeba trošku hřálo, takže jsme vylepšovali různý nádechy a takovéhle věci, ale zatím žádný velký závod nejsou, takže cíl je to nějak vyladit přes zimu, to upravit trošku a příští rok už mířit na ty vyšší příčky v republice. Na vyšší příčky míří i František Šíma, i přesto, že po úrazu na motorce přišel o nohu. Tady je krásně vidět, že když se chce, tak všechno jde. Offroad maraton šel do Kopru pomalu, jede tam málo lidí už, tak to není tak zajímavý a chtělo to změnu prostě. No. Jsme u autokrosu začínali dřív, tak jsme se vrátili. No. Jezdí střídu 16-stovek, jak se ti líbí tato třída? Jo, tak jako třída je to dobrá, no a je tam hodně mladých kluků, co jedou jako hodně rychle, ale docela se držíme, no. Představ svůj vůz, co máš za motor, za podvozek? Je to Kawasaki 1440 v obsah, je to auto od Reného Mandla FS šasí, tak jsme to jako dodělávali sami, no. Máte auto taky trošku předělané, protože máte spojku jinak, jak se jede? No, je tam menší handicap jako se spojkou, to je po úrazu z motorky, ale jinak jako nějak v omezení to moc není, no. Dá se to. Jaké máte cíle pro letošní sezónu? Aspoň se posunou v tabulce ještě o jedno místo, no. Aspoň na to šestý celkově. František Šíma i Václav Kindl a další jezdci divize Buggy 1600 už jsou na startu své finálové jízdy. A z první řady vyráží společně s Kindlem ještě Jakub Novotný a Daniel Pitloun. Ten se hned ujímá vedení a vedoucího jezdce tabulky Jakuba Novotného nechává za sebou na druhé pozici. Třetí chvíli po startu jezdí po bousovské trati Jiří Rezek. Kuba Novotný se ale nechtěl spokojit s druhým místem a začal útočit na Daniela Pitlouna. Ten měl ale na tento závodní den perfektně připravené auto a i když byl Novotný chvílemi hodně blízko, předjetí se mu nepodařilo.
O první místo bojovali až do konce Daniel Pitloun s Jakubem Novotným. Daniel byl nakonec rychlejší a vyhrál. František Šíma, kterému jsme se věnovali, skončil v Dolním Bousově sedmý. O třetí místo bojoval Rezek s Kindlem. Kindl to nakonec odnesl upadlým kolem, ale dokázal projet cílem. Vítězství konečně po těch několika závodech a je to neskutečný pocit. V Bousově, který jako nemám moc v oblibě, jak já říkám po každý rok, je to moje nejméně oblíbená trať v České republice, vlastně v celé Evropě, ale teď si myslím, že se zařadila tak o pár políček nahoru a začínám to tady mít docela rád a jsem hrozně spokojený, nahnal jsem dost bodů a myslím si, že mi to i posune někam v tabulce vejš. Bylo těžké udržet Kubu za sebou? Tak bylo to těžký, ale pak Kuba odrazil gumu a zmizel docela daleko, takže pak už to nebyly takový nervy, ale do té doby, než jsem jako setřásl, tak to bylo hrozný. A před námi je finále Královské divize Superbuggy, kam nenastoupilo několik kandidátů na přední umístění, jako třeba Radek Jordák nebo Zdeněk Antony. A překvapivě také lídr tabulky Petr Nikodém. V jedné z rozjížděk měl kolizi, při které zničil svoji buginu. Zatím opak toho, co jsme chtěli. No ne, tak máme, doufám, že si vybíráme smůlu, kterou pak budeme splácet na Evropě, až pojedeme, doufám, o titul. Vyhráli jsme měřák, měli jsme třetí měřák takhle. V první rozjížce jsem se snažil předjet Libora Poulena, ale jsem si ho nedobrzdil to. David Horák už se byl v omluvě, takže jakoby stane se, bohužel nás to teda stálo, ale samozřejmě posunu úplně na chvost a aby to nebylo málo, když jsme dojeli, tak se teď začalo řešit, jestli budou teda jenom dvě jízdy nebo tři jízdy, takže říkáme, no tak teď musíme něco zajet, že jo, v té druhé. No a teď už za mnou asi vidíme, že v té druhé to taky nebylo žádná hitparáda po startu. Já jsem vlastně objížděl druhou řadu, protože dejme tomu, že byl docela dobrý povrch na startu, měl jsem nafoukáno, věřil jsem si, že se vytáhnu rovnou za Kubou Kubíčkem a oni jak se ťukli ve druhé řadě, a když já jsem projížděl kolem, tak jsem jí dostal vlastně buď předním kolem nebo čumákem od štětky na zadní kolo, vyskočil jsem a nechal jsem tam tlumič, rameno, spojovačku, všechno a pak už jsem se snažil jenom obět aspoň jedno kolo, abych neměl takový to jak si to teď s těma bodama na to počítání, takový jsme měli aspoň jedno kolo odjetý, takže teď vlastně čekáme, jestli vůbec má cenu to opravovat nebo ne a uvidíme. No. Prostě je tam napsaný, že v Bousově to teď kombuje takhle, tak očividně s tím nic neuděláme, jak se snažíme, takže bylo by to samozřejmě příjemný bojovat o ten titul, ale tak ještě jeden závod, uvidíme, může se stát cokoliv i Vaculovi, tak já samozřejmě nikomu nic nepřeju, když budeme druhý, tak budeme druhý, co se dá jako dělat. My budeme končit sezonu s tím, že víme, že jsme pro to udělali cokoliv a když to nakonec nevíde, tak to nevíde. Petr Nikodém si vybral smůlu snad ve všech bousovských jízdách a tak dostali šanci ostatní jezdci. Ještě před finálovým závodem se velmi dařilo Liborovi Paulovi s číslem 6, který obě své jízdy vyhrál. A je vidět, že je docela s přehledem. Zjišťovali jsme, jak to, že na něj ostatní soupeři nestačí. To je úplně, já jsem z toho úplně unešenej. Nečekal jsem vůbec takovýhle výsledek. Co se stalo, že jedete tak rychle? Nový motor, nová převodovka, všechno klaplo, tak zatím dobrý, drží to. Zatím ani Petr Nikodém a další Evropani pro vás nejsou soupeřem, dá se říct. No, tak já myslím, že to ve finále přijde ještě. Ještě není konec, uvidíme až na konci. Nový motor, co máte za motor, co jste změnili? Je to Ford, ale není to Cosworth, ale je to Focus. A jede motor pěkně teda? No, tak zatím jo, jsem spokojený maximálně. A výkony, parametry jsou jaké? Výkony podobné, jako byl tam ten motor, není v tom nějak extra rozdíl. Ale tady už je finále Královské divize Superbuggy, kde do první zatáčky vyjíždí na čele právě Libor Paul. Na něj je nalepený Maďar Szabolcs Klenánc a Jakub Kubíček. Pátý je Vojtěch Vaculík, který aspiruje na vedoucího jezdce průběžných výsledků. A tady se ještě díváte na nehodu Jana Husáka. A zpátky k lídrům. Na čele stále Libor Paul, ale ne neohrožený. Lepí se na něj maďarský jezdec Klenánc a za ním stále Jakub Kubíček. Ten v každé zatáčce přemýšlí, kudy mu to tam pošle. Laborování nad předjetím mu trvalo poměrně dlouho. Navíc si musel začít kontrolovat i záda, protože se k němu nebezpečně přiblížil čtvrtý Roman Polák.
Paul stále první a tady už to vypadá, že může být v klidu a pouze si kontrolovat náskok. Naopak druhého Maďara začal otravovat Kubíček, který se chtěl dostat na druhé místo. Tak nasadil rychlé tempo a konečně se mu jeho předjížděcí manévr povedl. A dokonce na cílové čáře Maďara doslova přeskočil i Roman Polák. Jednoduchý to nebylo, tamhle vzadu lesa jsem měl na mále, ale vyšlo to, já jsem úplně moc spokojený. Jaká byla trať? Teď už byla hodně rozbitá, hodně těžký na ruce, já moc fyzičku nemám, takže na ruce hodně těžký, ale dal jsem to. Je to už vaše několikáté vítězství, kam ho řadíte ve své kariéře toto? Je to druhý vítězství, vyhrál jsem, myslím v autokrosu. Vyhrál jsem vlastně v Sevilčanech v loni, ale bylo takový, že mi to spadlo do klína, že Jenda Antony nedojel. Tohle je jako moje jakoby největší vítězství, bych řekl. Z Bousova je to vše a před námi jsou poslední závody v Sedlčanech. Bude to boj o titul mezi Petrem Nikodémem a Vojtěchem Vaculíkem. A tady ještě první trojka z Dolního Bousova. Libor Paul, Jakub Kubíček a Roman Polák. Tak to byl Autocross Dolní Bousov. My se uvidíme zase za týden tady na O2 TV Sport a do té doby nás sledujte na sociálních sítích Czech Racing.